Hezký den, na řadě je pravidelný Opavský expres. Vítejte u jeho sledování. Dozvíte se v něm, že v Opavě vyroste nový sběrný dvůr. Ve střední škole hotelnictví a služeb a vyšší odborné škole Opava se během letních prázdnin pilně pracovalo. A na závěr vás zavedeme na veřejná sportoviště. Opava v současné době připravuje výstavbu nového sběrného dvora. Vyrůst by měl v lokalitě na Šlofárně na výjezdu z Kilešovic směrem na Komárov. V Opavě vyroste největší sběrný dvůr ve městě. Bude mít skoro 6000 metrů čtverečních a umožní vytřídit daleko více odpadů. Chtěli bychom tady ten směsný odpad, který dneska nám přichází na sběrné dvory, více třídit. Dále by suť měla být v této chvíli zvážená na váze a měli bychom tím dosáhnout snížení celého objemu toho komunálního směsného odpadu, který dneska ukládáme na skládku. Samozřejmě na jedné straně jsou naše opatření, to znamená výstavba sběrného dvoru centrálního, kde budeme moct zase ještě to, co se dneska nedá třídit, budeme schopni zase ještě rozstřídit, ale na druhé straně je to především o tom, aby občané nám pomohli a občané zase ještě dále třídili. V Opavě jsou momentálně 3 sběrné dvory, a to v Jaktaři, Kateřinkách a také v Kilešovicích, který ale bude po výstavbě nového sběrného dvoru zrušen. Tento sběrný dvůr, dá se říct, že je jeden z těch nejmenších, takže po výstavbě toho nového plánovaného sběrného dvora získáme jednak velkou plochu a jednak se zvýší komfort pro vlastně ty občany, kteří tam ty odpady na ten sběrný dvůr vozí. A v tom novém sběrném dvoře bude dostatek plochy pro to, aby se tam vlastně umístilo větší množství těch kontejnerů na odpady a budeme tam moci třídit nebo vybírat i více těch komodit od občanů. Město už má na nový sběrný dvůr zpracovaný projekt a schválenou dotaci. Ještě letos by chtělo vypsat soutěž na jeho stavbu. S tím, že hotový by měl být do konce příštího roku. My musíme poděkovat Opavanům, protože v letošním roce se nám daří snižovat objem směsného komunálního odpadu z 11 000 tun, které byly v roce 2022. Předpokládáme, že v letošním roce se přiblížíme někde úroveň 9 200 tun, což je skutečně skvělý výsledek. Nicméně nemůžeme se zastavit, protože v roce 2030 je cíl, který je daný zákonem a tam by toho odpadu, který skutečně se bude ukládat na skládku, mělo být zhruba 20, možná 30% stávajícího stavu a k tomu chceme postupně směřovat. V Opavě funguje také Reus centrum, které bylo otevřeno loni ve sběrném dvoře v Jaktaři. Zájem o něj je velký. Když je otevřeno, tak hodně lidí si tam prohlíží ty komodity, které tam jsou a je tam docela velký pohyb. Slouží to svému účelu a vlastně lidé dávají nový život těm odpadům, které by jinak byly už odloženy na skládku. Nenosím často, takže jsem dělala pořádek a přinesla jsem věci, které už nejsou teda pro nás potřebné. Sada sklenic. Od největší do nejmenší. Reus centrum je v letních měsících otevřeno vždy ve středu a v sobotu od 11 do 17:30 odpoledne. Ve střední škole hotelnictví a služeb a vyšší odborné škole Opava se během letních prázdnin pilně pracovalo. Rekonstrukce probíhala nejen v domově mládeže, ale také ve školních jídelnách na Alšově ulici a v matičním domě na Rybím trhu. 1600 obědů denně nejen pro studenty, ale i pro zaměstnance opavských firem a širokou veřejnost navaří školní jídelny střední školy hotelnictví a služeb a vyšší odborné školy v Opavě. Daří se jim to díky modernizaci a novému vybavení. Z hlediska školního stravování se snažíme dlouhodobě zavádět nové technologie, které zaměstnancům ve školní kuchyni, zejména kuchařkám, usnadní tu jejich těžkou práci. Konkrétně se jednalo o vybavení výdejny, kde jsme pořídili nové technologie jako pro přípravu
pokrmů, skladování pokrmů, pro výdej pokrmů přímo ve stravovací místnosti. Tím jsme chtěli samozřejmě strávníkům zlepšit podmínky. Tady na matičním domě máme nové elomy a máme nové smažící pánve, takže tahle technologie nám hodně pomáhá. Nová zařízení mají větší kapacitu, tím pádem můžeme vařit to větší množství, protože vaříme 1200 obědů. Tady máme i nové pánve smažící, kde na nich smažíme, děláme zeleninové základy, vaříme tady i masa nějaké různé. Jídelna na Alšově ulici slouží také jako středisko praktického vyučování pro žáky oboru kuchař, kteří se podílejí na přípravě pokrmu. I ta během prázdnin prošla modernizací. Tak baví mě to hodně, protože vlastně jsme v praktice, zkoušíme si, jak je to vlastně v té kuchyni a rád chodíme i na jináčí provozy, třeba do jináčích restaurací a hodně mě to baví, zkoušíme teďka do soutěže různě, dokonce nám to vyšlo, zažereme do Prahy. Kolektiv tu je fajn. Je to ovšem parádní, dneska jsem dělal kuskus s takovou zeleninou směsí a byla to poměrně zábava až na krajní zeleniny, jinak to šlo. Lepší zázemí teď mají i studenti, kteří bydlí v domově mládeže. Na domově mládeže ta rekonstrukce vlastně obsahovala opravu, takovou celkovou rekonstrukci 8 pokojů, včetně přináležícího vodovodního potrubí, odpadů a sociálních místností. Kapacita domova mládeže je 110 lůžek a jsme plně vytíženi, přičemž 60% jsou žáci naší školy a dalších 40% jsou žáci opavských středních škol. Škola už má projekt i na modernizaci výdejny na vesně, která bude probíhat po etapách. Ta první začne po ukončení letošního školního roku. Ivona Fajtová, televize Polar, Opava. Opava má několik veřejných sportovišť, jak pro profesionální, tak rekreační sporty. Hojně využívané jsou zejména workoutová hřiště a skatepark u víceúčelové haly v městských sadech, který by město chtělo do budoucna rozšířit. Skatepark, několik workoutových a dětských hřišť, nový inline areál nebo pump track. Tak pestré sportovní vyžití mají lidé v Opavě díky městským veřejným sportovištím. Co se týče těch workoutových hřišť, tak potom byla velká poptávka. Dokonce vlastně i systém, který tady máme pro veřejnost, je Nápady pro Opavu. A několikrát už bylo požadováno, aby jsme právě ty workoutové hřiště postavili. A dokonce i na to přišlo ten vítězný návrh právě třeba v Sadech, workoutové hřiště, kde jsou dvě vedle sebe. Jedno je takové menšího charakteru, druhé je většího, už pro ty vlastně zkušenější borce. Celkem frekventovaně, no dopoledne tady chodí většinou jako vojáci a mládež jako podnikatele a odpoledne víceméně ve skupinkách po škole. Já tu jsem osobně dvakrát, třikrát týdně, ale jako jsou tu lidi, co tu chodí každý den. Je to tu dobrý, jakože jsou tu vlastně tři ty hřiště, takže tu, když tě vyzlí, tak se tu všichni vejdem, takže to je super. Hojně využívaná jsou nejen workoutová hřiště, ale také skatepark vedle basketbalové haly. Tady není nic těžkého, to je všechno lehké, jenom prostě se to musíme naučit a chodím tady skoro každý den, takže tak a baví mě to. Jezdím tu rád, protože tu mám hodně kamarádů a prostě mám rád ten sport a překážky, které mi nejdou, tak prostě se snažím natrénovat a prostě zkouším to. Chodím tak jednou do měsíce s kamarády a zkouším tak nové triky. Baví mi to moc, hodně, hodně, miluji to. Já tady jezdím vlastně každý den, pokud teda neprší, a jako baví mě to hodně. Začal jsem se učit vlastně minulé prázdniny. Co si tak pamatuju, jsem dostal svůj první komplet, jakože celou koloběžku a teď už ji mám celou poskládanou jako úplně novou. Je to tady super, mám to rád, nejezdím jako nějak dobře, ale moc se posouvám a budu rád, když budu dělat i nějaké lepší tričky. Plánujeme rozšíření toho skateparku, velice se nám to zamlouvá, tenhle ten sport prostě volného času a je tam i poptávka potom, aby jsme to případně rozšířili nebo doplnili o lavičky, posezení a tak dále. Veřejná hřiště jsou ve správě technických služeb města, které se o ně starají. Pravidelně vlastně je udržují ve stavu, které požadují licenční podmínky, tak aby opravdu byly dostupné pro ty děti, aby se na nich případně nezranili, nebo i pro tu veřejnost. Veřejná hřiště lidem nechybí ani v městských částech Opavy. Velmi oblíbený je například pump track v Malých Hošticích, kde pořádají i kurzy jízdy na kole a techniky spolky z Opavy. Tolik z dnešního Opavského expresu. Na další díl se můžete těšit už tuto sobotu. Hezké dny a na viděnou příště.